Vážení cestující, zvláštní rychlík číslo 1275 Lužicko-Horský rychlík společnosti KZC Doprava ze směru Praha-Vršovice, pravidelný příjezd v 8 hodin 52 minuty, přijede k nástupišti číslo 7 na 32. kolej severní část vlak, dále pokračuje ve směru Praha-Vysočany, Praha-Kbely, Praha-Čakovice, Neratovice, Všetaty, Mladá Boleslav, hlavní nádraží, Bezděz, Doksy, Staré Splavy, Česká Lípa, Střelnice, Nový Bor, Svor, Nová Huť v Lužických horách, Jedlová, Chřibská, Rybniště, Krásná Lípa město, Krásná Lípa, Panský, Brtníky, Mikulášovice střed a Mikulášovice dolní nádraží, pravidelný odjezd v 8 hodin 59 minut. Call me like a Hellcat.